Letní koupaliště na Písečném ostrově v Litoměřicích vstoupilo do nové sezóny. V tuto chvíli je v provozu brouzdaliště a menší 30-metrový bazén s ohřevem vody, který využívají především rodiče s dětmi. Celý areál pak bude otevřen 1. června. Letošní sezóna po dvou covidových rocích snad bude normální. Doufáme, že bude spolupracovat počasí a z nových věcí dokončuje se montáž nových minigolfových dráh. A během měsíce května bude nainstalovaná nová dvojskluzavka u bazénu s tobogánem. V sobotu 4. června proběhne na koupališti dětský den. Akce startuje v 10 hodin dopoledne a vstupné je pro všechny zdarma. Připraveny jsou soutěže a hry a budou také ukázky různých sportů a celá řada atrakcí, včetně hasičské pěny. Pořádáme to my v součinnosti s městem, zaštiťuje to místostarosta pan Krejza a hlavně tady budou sportovní oddíly, turistické oddíly, mám přislíbenou účast tradičně terezínských hasičů a budou připraveny soutěže a hry pro děti, pro nejmenší i pro větší děti. Budeme se snažit, aby jsme navázali na to, co bylo naposledy v roce 2019. Výrazné zvýšení cen energií a dalších provozních nákladů bohužel přimělo provozovatele litoměřického koupaliště mírně zdražit vstupné. Celodenní vstupenka pro dospělého nyní stojí 80 korun, po 16. hodině návštěvník zaplatí 50 korun. Celý květen a také v září jsou ceny o 20 korun nižší. Již avizovaná autobusová linka, která by vozila zájemce z autobusového nádraží na koupaliště a zpět, je zatím v jednání.